I letos, stejně jako každý rok, se v létě oznámí velké množství nových her, které nás čekají většinou do pár měsíců nebo let. Ale už se několikrát stalo, že jsme se hry nedočkali a hra byla zrušena. A přesně tady na to se podíváme v tomto videu, že si ukážeme top 10 her, které byly zrušeny. Číslo 10. Battlefront 3. Battlefront 3 tu můžu zmínit rovnou dvakrát, protože nedávno restartovaná série Star Wars Battlefront od vývojářů z DICE měla ve vývoji třetí díl. Bohužel, ten byl zrušen a přednost dostal Battlefield 2042. A jak všichni víme, nebylo to zrovna nejmoudřejší rozhodnutí. Každopádně se ale chci bavit o Battlefront 3, která měla vycházet ještě na Xbox 360 a PlayStation 3. A hra byla z 90% hotová. Viděli jsme i hratelnou verzi hry a všechno nasvědčovalo tomu, že hra opravdu vyjde. Bohužel, kvůli nesplnění několika deadlineů byla hra zrušena. A o několik let později byla série restartována. Je to ale škoda, že chybělo opravdu tak málo a hry bychom se mohli dočkat. Určitě by to bylo lepší než první díl Battlefrontu od vývojářů z DICE. Číslo 9. Prey 2. Na E3 v roce 2011 jsme se dočkali opravdu povedeného traileru na hru Prey 2, kde jsme měli hrát za lovce odměn na mimozemské planetě, no a to je v podstatě všechno, co o hře víme. Každopádně hra vypadala opravdu zajímavě a kdyby se vývojáři nápadu drželi, myslím si, že bychom se dočkali opět lepší hry než remake z roku 2017. Který sám o sobě 100% špatný není, to vůbec ne. A pokud jste nehráli, tak můžu jenom doporučit. Ale minimálně tematicky mi přijde zrušený druhý díl daleko zajímavější než právě ten remake. A jestli vám přijde zajímavé i tohleto video, můžete dát tlačítko odběr pro sledování dalších podobných. A i ten like obrovsky pomůže. Číslo 8. Scalebound. Scalebound měl být exkluzivní titul pro Xbox One. Jedná se o co-op RPGčko s drakama. Když bych to teda měl nějak hodně zhrnout. Na hře pracovali Platinum Games, což je japonské studio, kteří mají na svědomí například Bayonetu. A jak sami můžete vidět, tak japonský styl hry je tu docela zřejmý. Každopádně hra byla po 4 letech vývoje zrušena. Hlavně z toho důvodu, že Platinum Games místo Scalebound pracovali na svých vlastních hrách a kvůli tomu nestíhali deadliny nastavené Microsoftem. Ty ale na druhou stranu nebyly tak striktní, jak se může zdát. Ale asi pochopíte, že když někomu dáte peníze na to, aby vám udělal hru, a on si místo toho dělá svoje vlastní věci, tak tu spolupráci hodně rychle ukončíte. No a právě ukončení této spolupráce pro Scalebound znamenalo jenom jednu jedinou věc. A to konec celého vývoje a zrušení značky. Číslo 7. Star Wars Adventura od EA. Neboli Project Ragtag. Jednalo se o adventuru ze světa Star Wars, která by měla být mix mezi Uncharted a Assassin's Creed Black Flag. Uncharted, co se týče vyprávění příběhu a soubojového systému, a Black Flag kvůli lítání z vašich hvězdných lodí a přepadávání ostatních. Na hře pracovalo studio Visceral Games v čele s Amy Henning, která byla kreativní ředitelka a podílela se na scénáři celé hry. Visceral Games měli za sebou bohaté zkušenosti ze série Dead Space. Bohužel ani to očividně nestačilo a hra byla po různých neshodách ve studiu a zároveň i s vydavatelstvím EA zrušena, a to v roce 2019. Naštěstí se snad dočkáme open world adventury ze světa Star Wars, a to od Ubisoftu. A to s hrou Star Wars Outlaws, která vypadá opravdu zajímavě a upřímně se na ní celkem dost těším. Číslo 6. Fable Legends. Fable Legends byla další exkluzivní hra, která měla vyjít pro Xbox One. Fable Legends nebylo klasické RPGčko, jako bychom od série čekali. Spíš se jednalo o co-op RPGčko, kde spolu stáli 4 hráči jakožto 4 hrdinové proti jednomu hráči jakožto záporákovi. Hra až tak špatná nebyla. Hezké grafické zpracování, vylepšený soubojový systém a tak dále a tak dále. Ale hře, zkrátka a dobře, chybělo to kouzlo a identita, kterou měly předchozí díly. Hra byla dlouhou dobu dostupná v closed betě, až do roku 2016, kdy byla zrušena, servery vypnuty a studio Lionhead, kteří stáli za sérií Fable, byli Microsoftem rozpuštěni. Někteří vývojáři poté založili studio Two Point a mají na svědomí hry jako Two Point Hospital a Two Point Campus. Číslo 5. Silent Hill. Na pokračování Silent Hillu nebo na nějaký remake nebo remaster fanoušci netrpělivě čekají a před 9 měsíci Sony oznámilo remake Silent Hillu 2. Ale kromě toho před pár lety jsme se dočkali hratelného dema PT na PlayStation 4, které pokud byste si chtěli dneska zahrát, tak už se nám to bohužel nepovede, jelikož demo bylo ze storu staženo.
Je tu ještě jediná možnost, a to ta, pokud jste demo stáhli, když to šlo a neodstranili, tak si ho furt můžete zahrát. Ale ta jediná možnost, jak se k demo dostat. Každopádně toto demo ukazovalo, jak nový Silent Hill bude vypadat a jaký zhruba bude. Bohužel, po neschodech Kojimy s Konami byl projekt zrušen, a tak se nového Silent Hillu od Kojimy asi už nikdy nedočkáme. Číslo 4. Doom 4. Sérii Doom určitě nikomu představovat nemusím. Každý z vás určitě nějaký díl hrál. A asi možná víte, že Doom 3 neškodil zrovna pozitivní hodnocení, když hra vyšla. A to z toho důvodu, že se jednalo více o hororovou hru, než o rychlou akční střílečku, jako byly právě předchozí díly. Každopádně, i když to bylo vykolejení z tradiční hratelnosti, hra i přesto byla zábavná. Ale co nás teprve čekalo v Doom 4, tak to byl další extrém. Hra totiž až moc připomínala Call of Duty, mixnutý s remakem Dooma z roku 2016. Vývoj byl zároveň několikrát restartován. A nakonec se v roce 2013 vývoj Doom 4 zrušil a začalo se s vývojem kompletně nové hry. A tak vznikl remake Dooma z roku 2016. Číslo 3. Agent. Agent by byla exkluzivní hra pro PlayStation 3 od Rockstaru. Mělo se jednat o stealthovou akční hru zasazenou do studené války v 70. letech. V podstatě se mělo jednat o hru Jamese Bonda, akorát od Rockstaru a bez Bonda. Vývoj hry začal někdy v roce 2007. Oznámená byla hra až v roce 2009, a to s tím, že by měla být zhruba v roce 2013 až v roce 2017. Nakonec byl projekt zrušen, a to v roce 2018. Bohužel se do dneška nedá najít, jak hra vypadala, nebo v jakém byla stavu, jaký měl herní mechaniky a tak podobně. Ale myslím si, že na jednu stranu je to dobře, protože o to méně nás bude mrzet, že ta hra nevyjde. Zároveň Agent byla poslední oznámená hra od Rockstaru, která neměla být open world. A měli jsme se zase dočkat klasický hry od Rockstaru, jako byly Max Payne anebo Midnight Club Los Angeles. Číslo 2. Avengers od THQ. V časech prvních Marvel filmů nebylo nic neobvyklého, že se filmem vyšla i hra. Takže jsme měli hru jako Iron Man 1 a 2, Thor, Kapitán Amerika a tak podobně. A jestli jste o hrách neslyšeli, tak se není čemu divit, protože ty hry byly opravdu fakt strašný. Každopádně k chystanému filmu do Avengers se chystala i hra. Mělo se jednat o co-op mláčičku z pohledu první osoby. Příběh ale neměl nijak navazovat na film, spíš adaptoval komiksovou sérii Skrytá invaze, kterou mimochodem Disney teď vysílá jako seriál na Disney+. Hra ale byla zrušena, a to kvůli finančním problémům THQ, což je možná i dobře, protože hra opravdu nevypadala nijak extra zábavně, graficky zajímavě, zkrátka a dobře, hra prostě nevypadala moc dobře. A neberte mě špatně, já bych klidně uvítal 5 AAA Marvel her za rok, ale ne, pokud budou vypadat takhle. Číslo 1. Star Wars 1313. V této zrušené Star Wars hře jste hráli za mladého Boba Fetta, který se učí, jak být tím nejobávanějším bounty hunterem v celé předaleké galaxii. A jak sami můžete vidět, Star Wars 1313 byla spíše akční adventura z pohledu třetí osoby. Soubojový systém hodně připomíná sérii Uncharted. Vlastně celý ten gameplay připomíná hrozně Uncharted. I tím samotným gameplayem, i to jak lezete, jak bojujete, zkrátka je to Uncharted akorát ve světě Star Wars. Bohužel, hra byla zrušena chvilku potom, co LucasArts bylo koupeno Disney. Je to ale obrovská škoda, kolik projektů, ať už herních, nebo jakýkoliv, Disney zrušilo. Ale Star Wars 1313 a Star Wars The Force Unleashed 3 mě mrzí asi nejvíce. Obě dvě hry byly rozpracované a měly vyjít v rámci roku až dvou. A to právě v té době, když Disney od George Lucase odkoupilo LucasArts. Třeba se ještě podobné hry dočkáme. Kdyby se Disney rozhodlo udělat třeba hru Mandalorian, myslím si, že třeba takhle nějak zhruba by ta hra i mohla vypadat. Každopádně, jak už jsem ve videu zmiňoval, tak od Ubisoftu se chystá Star Wars Outlaws, což je hra, kterou bych asi nejvíce sklonil, která je podobná Star Wars 1313. Sice ano, Star Wars Outlaws je open world, máte tam několik planet, který budete moc různě prozkoumávat a nehrajete za Boba Fetta. Tohle všechno je jasný, ale Star Wars Outlaws bude asi nejblíž minimálně typem hry, co se jako Star Wars 1313 budeme moc dostat. Každopádně by mě zajímalo, jestli s mým seznamem souhlasíte. Nebo jestli máte nějakou hru, kterou jsem zapomněl a která byla zrušena a hodně jste se na ní těšili.
Tohoto všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. Já vám strašně moc poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc za odběry, za lajky, za komentáře, prostě za veškerou podporu, kterou mi sakra dáváte. Jste naprosto boží a jenom díky vám tohoto můžu dělat. Tak jo, ještě jednou vám poděkuju, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a u příštího videa se zase uvidíme a uslyšíme. Zatím, čus.